Vítejte u dalšího dílu archivních případů. Chtěla bych vás upozornit, že dnešní díl se bude zabývat brutální vraždou 12-leté dívky, a tak dnešní díl nemusí být vhodný pro všechny. Prosím, zvažte, jestli dnešní díl budete poslouchat. Perry Marion Parker byl velmi zámožný a úspěšný bankéř z Los Angeles v Kalifornii. V roce 1906 si vzal Geraldine Hazel a bydleli spolu na 1631 South Wilton Place v Los Angeles. Rok po svatbě, 14. ledna 1907, se jim narodilo první dítě. Syn Perry Willard Parker. A v roce 1915 se jim rodina rozšířila. A to 11. října o dvojčata Marion Francis a Marjorie Helen Parker. Dvojčata chodila do školy Mount Vernon, což bylo asi 1,6 kilometru od jejich domu, a většinou se do školy dostávaly tramvají. 15. prosince 1927 do kanceláře školy Mount Vernon vstoupil dobře oblečený mladý muž. Představil se jako pan Cooper a slečnu Mary Holt, která byla školní matrikářkou, požádal o přivolání Parkerové. Matrikářce tento muž řekl, že Perry Parker byl účastníkem příšerné dopravní nehody, a poslal ho pro jeho dceru. Když se slečna Holt zeptala, pro kterou dívku si přišel, Cooper bez váhání řekl jméno Marion. Naomi Flint, zástupkyně ředitele, přivedla Marion do kanceláře, kde byla dívka omluvena z výuky a byla předána cizímu muži. Zaměstnankyně školy se pak dívaly, jak Marion pomalu odchází s cizím mužem ze školy. Marion plakala, ale pan Cooper ji uklidnil, že ji vezme k tatínkovi. Marion si tedy vylezla na sedadlo spolujezdce a pan Cooper s ní odjel pryč. Bohužel už navždy. Když Marjorie ten den přišla sama domů, paní Parker se vylekala, popadla telefon a hned volala spolužákům a kamarádům dcer, jestli k ním náhodou po škole Marion nešla na návštěvu. Nikdo z nich ale Marion neviděl. Obavy Perryho Parker se ale ještě zdvojnásobily poté, co obdržel telegram říkajíc, ať pan Parker nic nepodniká, dokud neobdrží speciální zásilku. Zanedlouho došel další telegram, na kterém bylo napsáno, že je Marion zajištěná, ale pan Parker by měl správně usoudit, jestli bude zasahovat do plánů odesílatele telegramu. Pan Parker zavolal do školy, kde mu vysvětlili, co se stalo, a že Marion odešla s mužem jménem Cooper. Pan Parker nestrácel další vteřiny a zavolal na policii, aby nahlásil únos své 12-leté dcery. Policisté získali popis Marion. Byla vysoká 137 cm, měla okolo 45 kg, černé rovné vlasy střižené na mikádo a v době únosu na sobě měla šaty, hnědé polobotky a silonky. Byl získán i popis únosce. Jednalo se o muže, bělocha, asi okolo 70 kg, byl vysoký 172 cm, ve věku 25 až 30 let a měl na sobě šedohnědou bundu, černé boty a černý klobouk. Pátrání po Marion a vyšetřování jejího únosu začalo okamžitě bez jakéhokoliv váhání. Druhý den, 16. prosince 1927, pan Parker obdržel dopis, ve kterém se únosce dožadoval výkupného v podobě 15 000 dolarů. Poté únosce poslal další dva dopisy, ve kterých se podepisoval jako osud, smrt anebo taky liška, což je pravděpodobně jeho nejznámější podpis. V jednom dopise byl dokonce napsán vzkaz za Marion, aby její tatínek udělal to, co se po něm žádá, jinak ji únosce zavraždí. Únosce, budeme mu teda říkat liška, poslal Perrymu Parker instrukce k doručení výkupného. Setkání bylo naplánované na 10. ulici. Pan Parker samozřejmě veškeré instrukce následoval ve víře, že dostane svou nebohou dceru zpátky.
Policie ale udělala chybu. Bez vědomí pana Parkera ho sledovali na místo setkání, kde si Liška policie všiml, a tak z místa ujel. Později poslal více dopisů, kde pana Parkera ujišťoval, že je jeho dcera prozatím živá. Liška se rozhodl na rodinu Parker ještě více tlačit a v jednom ze vzkazů se také zmínil o tom, že Marion svého otce při prvním pokusu o předání výkupného viděla z auta a divila se, proč jí tatínek nepomohl. Následující den, 17. prosince 1927, v 19.35 únosce dal instrukce panu Parker, aby očekával telefonát, ve kterém ho Liška varoval, ať od toho dá policie ruce pryč. Dále v hovoru pana Parker instruoval, ať se dostaví i s penězi na West 5th Street a South Manhattan Place. Okolo 20.00 se pan Parker dostavil na místo. Zanedlouho vedle auta Perryho Parker zastavil černý Chrysler Coupé. V autě seděl muž s obličejem zakrytým šátkem a kolem sebe se oháněl zbraní. Pan Parker se zeptal, zda je jeho dcera v pořádku. Vypadalo to, že dívka sedí na sedadle spolujezdce, ale její tělo bylo jakési skleslé. Únosce odpověděl, že Marion spí, a pan Parker předal neznámému muži žádaný obnos peněz. Po předání peněz se auto rozjelo po ulici a za jízdy bylo tělo Marion vyhozené z auta na obrubník na 4.32 Manhattan Place. Pan Parker neváhal a okamžitě běžel za svou dcerou věřící, že stále spí. Když se dostal ke své dceři, nejprve si všimnul, že je zabalená do jakési deky a tvář má podivně bledou. Dostal se blíž a sundal deku. Naskytl se mu pohled na bezvládné torzo své dcery. Marion byly z těla odřezány končetiny, údajně i hlava, a oči měla přišité tak, aby to vypadalo, že je má stále otevřené. Následovala pitva, kterou prováděl doktor A. E. Wagner, shodou okolností soused rodiny Parker. Když ale viděl, čí tělo se u něj nachází, byl šokován a vyděšen, že jde právě o 12-letou dceru jejich sousedů. Nebyl schopen určit příčinu smrti. Pravděpodobně šlo o uškrcení nebo ztrátu krve. Do lékařské zprávy jako příčinu smrti Wagner napsal strach a vyčerpání, jelikož se bál, že by u soudu mohlo dojít ke střetu zájmů vzhledem k tomu, že rodinu Parker znal. Wagner se také domníval, že i když byla Marion škrcena, při dalších krocích znetvoření jejího těla byla stále naživu. Marion zemřela 12 hodin před druhým setkáním. Mimo odřezaných končetin z těla jí také chyběly orgány a následně bylo tělo Marion vycpáno látkou a oči jí byly přišité tak, aby jí zůstaly otevřené. Dále se zjistilo, že Marion nebyla obětí sexuálního zneužití. 18. prosince lidé procházející Elysian Park spatřili něco zabaleného v novinách. Balíček obsahoval končetiny a orgány Marion. A na ulici 620 Manhattan Street si žena všimla kufru na trávníku před jejím domem. V kufru se našly papíry a noviny nasáklé krví a také cívka niti, kterou byly Marion přišitá víčka. Na vraha Marion začal národní lov. Na případu pracovalo přes 20 000 policistů a dobrovolníků. Bohužel někdo dal detaily o znetvořeném těle dívky novinám, což vyvolalo paniku mezi rodiči v Los Angeles. Rodina Parker se rozhodli, že člověku, který identifikuje a dostane vraha Marion, dají odměnu 100 000 dolarů, což ve 20. letech bylo opravdu hodně. Do Los Angeles mířily stovky novinářů a rodiče přestali své děti posílat do školy a Mexiko zavřelo hranice, aby se do jejich státu Liška nedostal. Bylo zatčeno několik mužů. Jeden dokonce 7x za jeden den, protože byl podobný popisu pachatele.
Druhý podezřelý byl zmlácen a musel být vzat do vazby pro ochranu. Tento podezřelý tlak veřejnosti a obvinění z tak hrozného činu nezvládl a ještě ten den se ve vazbě oběsil. Látka, ve které byly zabalené pozůstatky Marion, policii zavedla do bytového komplexu v Los Angeles, kde policie provedla prohledání každého bytu. V jednom bytě policie našla spát tmavovlasého mladíka, který se představil jako Donald Evans. Čtyřem policistům dovolil byt prohledat a utrousil poznámku, že doufá, že vraha brzy najdou. Když policisté odešli, Evans z komplexu utekl. Při vyšetřování si policie také posvítila na bývalého zaměstnance pana Parker, a to na muže Edward Hickman. Ukázalo se, že Hickman byl z banky vyhozen kvůli padělání šeků a pan Parker, který byl v té době jeho šéfem, nejen vypovídal před soudem proti Hickmanovi, ale byl proti probačnímu doporučení. Hickman si tedy odseděl nějaký čas ve vězení. Policie později našla zmíněné auto. V některých zdrojích je ale napsáno, že auto bylo Chrysler Coupé, jak jsem řekla již na začátku, a někde se zase píše, že se jednalo o Ford Roadster. Každopádně auto bylo ukradené již před několika týdny z Kansas City. Auto bylo prohledáno a vyšetřování se konečně někam posunulo. V autě byly nalezeny otisky prstů, které patřily právě Edwardovi Hickman. Na titulních stranách novin se začala objevovat Hickmanova policejní fotografie z předešlého zatčení. Když paní domácí zmíněného Donalda Evanse viděla fotografii v novinách, sdělila tisku, že Donald Evans a Edward Hickman jsou jeden a ten samý člověk. Šerif místní policie tohle potvrdil, ale detektivové z LAPD si tím nebyli tak jistí. Někteří svědci tvrdili, že viděli Edwarda Hickman odcházet z bytového komplexu s jakýmisi balíčky v ruce právě v době, kdy mělo dojít k setkání s panem Perry. Došlo k druhému a taky důkladnějšímu prohledání bytu v bytovém komplexu a našla se zde lidská krev. Edward Hickman se pro místní, státní i federální policii stal prioritou. Hickman ale ještě úřadům stihnul uniknout. Mířil z Los Angeles na sever a po cestě také kradl auta. Ze začátku policie neměla ponětí, kde by se Hickman mohl nacházet. Nebyl v Kansasu, ani se nevrátil ke svému otci do El Paso. Až na čerpací stanici v Oregonu se zaměstnanec myslel, že viděl Hickmana řídit zelený sedan Hudson. Následně bylo v Seattlu zaznamenáno výkupné v hodnotě $20 za nákup oblečení. Policie v severní části Spojených států byla ve střehu. 22. prosince 1927 si dva policisté z oregonské policie užívali cigaretovou přestávku v Echo v Oregonu. Kolem nich se najednou prohnal zelený sedan Hudson. Policisté neváhali a okamžitě se hnali za autem. A když konečně auto dohnali, jeden z policistů namířil na Hickmana pistolí a ten konečně zastavil. Při zatýkání se ani nebránil, jen pokrčil rameny a prohlásil: "No, asi už je po všem." Hickman byl tedy okamžitě převezen zpět do Kalifornie, kde se přiznal k únosu Marion. Z vraždy vinil svého komplice jménem Andrew Kramer. Ale tohle tvrzení nebyla pravda. Kramer byl v té době totiž ve vězení. Po cestě do Kalifornie Hickman napsal 19-stránkové přiznání. Později také sdělil, že dívku unesl, protože potřeboval peníze na vysokou školu. Úřady věřily tomu, že se Hickman chtěl pomstít Perrymu Parker za to, že ho poslal do vězení. Při výslechu Hickman tvrdil, že Marion uškrtil a rozřezal její tělo, aby se dalo lépe skrýt. Potom si ale uvědomil, že Perry Parker nezaplatí za mrtvé dítě, a tak ji naplnil ručníky a přišil jí oči, aby je měla otevřené, aby vypadala jako živá.
Kolem 25. ledna 1928 začal soudní proces. V té době byla nevina z důvodu šílenství v Kalifornii nová věc a Hickman se toho samozřejmě snažil využít a začal se podle toho chovat. V cele si začal povídat pro sebe a předstíral, že nevnímá, když na něj někdo mluví. Edwarda Hickman zastupoval advokát Jerome K. Walsh. Souhlasil s tím, že by měl Hickman použít nevinu z důvodu šílenství a spoléhali se na svědectví psychiatrů, rodiny a přátel. Všichni totiž tvrdili, že je Hickman šílený. Okresní prokurátor Asa Keys ale neměl v plánu tohle nechat projít porotou a tak si najal vlastní skupinu psychiatrů, aby potvrdili, že Hickman v době vraždy Marion byl při smyslech. Hickman se doopravdy choval jako šílenec. Tvrdil, že ho k vraždě donutila jakási nadpřirozená bytost. Faktem ale je, že jednomu z vězňů napsal dopis s dotazem, jak vypadat jako šílenec. Poté vypověděl, že měl v plánu před porotou udělat divadelní představení v podobě smíchu a křiku, aby ho porota označila za šíleného ještě předtím, než skončí samotný soudní proces. 9. února 1928 byl Edward William Hickman shledán vinným z vraždy prvního stupně. Udání rozsudku trvalo pouze 36 minut. 14. února 1928 dostal Hickman trest smrti za brutální vraždu malé Marion Parker. Hickman se ale při slyšení rozsudku pouze nahlas smál. Trest smrti oběšením měl nastat 19. října 1928. Před trestem smrti Hickman povečeřel kuře a poslouchal písničky na starém gramofonu. Četl si dopisy od své matky a jednou si zabrečel. Poté požádal strážného, aby vyslechl jeho poslední přiznání. Hickman začal popisovat, jak k vraždě Marion došlo. Po třech dnech v zajetí začala být Marion neklidná a tak ji přivázal k židli, zatímco šel poslat dopis o výkupném. Marion začala být hlasitá a Hickman se bál, že ji někdo uslyší. Přivázal ji k židli, přistoupil k ní zezadu a začal ji škrtit ručníkem. Poté ji odnesl do vany, kde začal mrzačit její tělo a zpíval si u toho píseň Bye Bye Pretty Baby. Trval na tom, že motiv vraždy rozhodně nebyla pomsta. Nikdy neprojevil lítost a staral se jenom o to, jak a kde bude pohřben. 19. října 1928 Edward Hickman vykonal trest smrti. Byl oběšen na šibenici v San Quentin a trvalo 14 minut, než byl prohlášen za mrtvého.